Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection. Hrajeme Halo 3, hrajeme druhou misi z Halo 3, kde se dostáváme na pozemní základnu někde na utajeném místě a můžeme sledovat, jak vojáci obdivují právě Master Chiefa. Nalezli jsme zde i naší starou známou z Halo 2, kterou jsme nechali tak nějak na holičkách v roli Master Chief, ale zachránili jsme ji s Arbitrem, takže se to tak nějak vyrovnalo. Tak, co se bude dít teďko? Klasika. Vidíme, že prostě základna je v plně funkčním stavu a že čekáme, co dál půjde. Tak, zjistili jsme, že něco začali kopat, něco poblíž nové Mombasy, což my půjdeme najít. A co se nestane samozřejmě, za chviličku se nám ozve profet, prorok s tím, že prostě máme problém a že budeme všichni vyhlazeni a tak dál. Takže znáte to. Nic moc pěknýho. Tak teďka ještě pokec s Lordem Hoodem. Zajímalo by mě, jaký má příbuzenský vztah s Robinem Hoodem, ale asi nic moc vážného. Tak. A naším úkolem bude samozřejmě nejprve pokusit se základnu zachránit a následně zničit. Protože přece nemůžu dostat kovenanti do rukou důležité informace. Co je ale moc pěkný je, jak to probíhá ten rozhovor potom s tím prorokem, to uvidíte za chviličku. Ještě jednou upozorňuji, že bohužel, a už vypadl prout, nemůžu vám to pustit normálně, protože je to podkreslený hudbou a z nějakého důvodu dostávám teď copyright claimy za to. Za právě jakoukoliv hudební kousíček hudby u Halo, takže nevím, co se děje, zkrátka jednoduše bohužel nemůžu tedy vám to pustit v plný kráse, ale opravdu, pokud máte tu možnost, najděte si to na YouTube, určitě ty videa tam jsou, vím to, takže se na to podívejte. Ale zkrátka krásná artikulace, krásný přednes a strašně hrozící, hrozebný hlas. Tak. A on je jejich nástrojem. Prout opět zaběhl a nebude se dít nic jiného, než že... nebude se dít nic jiného, než právě útok na základnu. Tak. Halo 3 opravdu paradoxně vypadá ze všech her v Halo The Master Chief Collection úplně nejhůř. Je to z toho důvodu, že je to... Ta je drsná. Je to z toho důvodu, že prostě ten remaster, který tady proběhl, byl úplně minimální. Jako opravdu nečekejte nic moc velkého a zase se mi počítá čas místo toho, aby se mi počítalo score, což naštve, ale nedá se asi nic moc jiného dělat. Takže se vezmeme BR-ko a jdeme na to. Tak. Takže vidíte, že prostě vypadá to tak nějak divně. Ale přesto je to fakt jako skvělá hra, rozhodně doporučuji, a kdo ještě Halo neskoušel, tak by vyzkoušet rozhodně měl. Teď konec konců na Xbox One je ta perfektní příležitost tím, že vyšly všechny ty díly naraz, takže opravdu pokud máte rádi střílečky a tak Halo doporučuju. U Halo 1 jsem začínal jako s příběhem střílečkovým. A v Halo 3 jsem zase začínal s konzolema jako na muťák, takže věřte, jde to. A když se to já zvládnu takovej super mega PC Master Race, tak to zvládne opravdu každý. Tak, vezmeme si plazmovou pistolku, tak, headshot, je to. Já si to tady dávám dneska. Já si to tady dávám a bohužel se mi teda nepočítá skóre, počítá se mi
Počítá se mi čas, což jsem ještě nepřinastavil, velká škoda. Velká moje chyba hlavně. Tak vezmeme si tuhle tu karabinu, protože mimozemšťanů budeme potkávat víc než lidských zásobovacích jednotek, takže proto tohle. Tak, teď jsem tu dobře zamotal. Jo, dobrý. Už jsem se zase rozmotal. Tak máme checkpoint. Na mrtvej grantík tady, chudáček. Tak, máme nastavenou i lebku, když nám hlavy grantíku vybuchujou v tom slavném. Tak, za chvilku. Budeme moci vyzkoušet jednu věc, ze které jsem byl úplně hotový, která byla i součástí té velké kampaně v rámci propagace Halo. A to, že jste mohli takhle přistoupit k těm zbraním a takhle urvat, to je prostě strašně drsný. A člověk se fakt cítí jakože hodně velký drsňák. A takhle si s tím prostě potom napochodovat, kam je potřeba a zničit, kdo je potřeba, co je potřeba. Bohužel, jakmile tohle uděláte, tak máte omezený počet nábojů, no. Sebevražední grantíci, to není moc příjemný, ale nedá se nic moc dělat. Ale zkrátka cítíte se jako velký drsňák, no. Ty brďo, kolikrát já viděl trailery, když jsem se na tuhle hru těšil, ty. Tak, došly náboje. Schválně se tady zapnění pevnou stěnu, protože... Samozřejmě si můžete s tím pálit i normálně a to vám náboje neubejvají, to je docela zajímavý. Zajímavý fakt. Tamhle vidím štít, tady vidím grantíka. Tak, hlavně chránit, to je důležitý. Tak, žádný přiblížení. Umřel. Umřel, bruťák jede. Tak a jdeme. Tak asi už nic nebude. Ale prostě Master Chief takhle s tím dělat, to je prostě strašně drsný, tyjo. Jo. To by jako větší level drsnosti už je jenom ve Wolfensteinu, když si můžete vzít dvě brokovnice. To už je úplně jako mega. Mega darda. Tak. Evakuace proběhla úspěšně. Několik vojáků dokonce i přežilo. My se teď musíme samozřejmě vrátit, protože máme problém v tom operačním centru. Nedokážu si ohlídat jedno blbý operační centrum. Představte si, kdyby jich bylo víc. Tak. Trošku zdlouhavý, ale prosím, mě se to líbí s tím dát. Mám jít přesně na druhou stranu. Moment. Jo, to dáš vlastně v Halo Reach, můžete nastoupit do tohohle. Každopádně další věc, co jsem s váma chtěl probrat, je, že vydání Halo 5 se nezadržitelně blíží. A tím pádem by bylo asi celkem záhodno přemýšlet nad tím, jak tuhle sérii dokončit před tím vydáním. A mně nevyšlo nic jiného, než asi zdvojnásobit až strojnásobit úsilí, což znamená, že by vycházeli každý týden 2 až 3 díly Halo. A já jsem se chtěl zeptat, jestli by vám to vadilo, nebo by vám to nevadilo, anebo byste s tím měli problém, nebo jste s tím problém neměli. Zkrátka jednoduše je to potřeba, abychom opravdu ten příběh stihli doběhnout, protože Halo vychází v říjnu, koncem října, což je ani ne nějakých, já nevím, 6 týdnů možná, a těch dílů má být 18, předpokládám. Což znamená, že zkrátka jednoduše nám toho ještě zbývá opravdu jak buchet.
Tady máte vy brouci hnusný, nesnáším vás. Koukněte se, jak to nabíhá. Wow, podívejte se na to, podívejte se na to, pojďte si broučci pro mě, Karafiátovi. Viděli jste to, ty vrňa, to bylo asi úplně nejvíc jako v tom smyslu těch multikillů, co jsem kdy viděl, tyjo. Fakt dobrý, tyjo. Fakt dobrý. Kdybyste nevěděli, jak získat multikill, tak jsem vám dal právě, jako nějaký pořádný, tak jsem vám dal právě návod. Myslím, že pěkný návod. Tak. Atomovka! Když nevíš co, použij atomovou bombu. To sice není k ničemu sem vyběhnout, ale je to sranda. Můžete si zaběhat. Aspoň myslím, že to není k ničemu. Parkour! Parkour Master Chief. Parkour Master Chief. Tak to je dobrý, no. Tenhle vtip jsem si ani neuvědomil. Brokovnice, to je lákavý, ale radši si nechám to, co mám. A jdeme zachránit mariňáky do baráku. Do baráku. Tak, tohle je docela sranda na tom, když to hrajete na Legendary, protože musíte být opravdu přesní na tuhle obtížnost, je to celkem v pohodě. Důležitý je ten borec vzadu, ten s tím kladivem. Na toho si šetřit. Tak. Kolik toho mám tady? 30%. Pohoj! To není moc dobrý. Tak, 20%. Tak. Byl jen takový pokus. To by to někoho se zbavit bez použití jako toho, no. Ale tady je... Ne. No, budíš. Dobrá. Můžeme to zkusit teda tímto způsobem. Tak by to šlo. Tak, to bylo. To by bylo. Problém solved. Tady je ještě jeden. Já utíkej. Tyjo, jak si hodil tu bednu šikovné. Mohl bych si vzít to kladivo, ale to je podle mě strašně k ničemu a vůbec mě to s ním hrát nebaví. Baví mě s tím hrát Griffball, ale to je asi tak jedno jediný. A co mě strašně štve, že jako ten Griffball je tady strašně vzácný, jako zahrát si ho v tom action seku je v multiáku je teda hodně jako vzácný. A najít v Čechách nějaký spoluhráče na Griffball, mohli bychom založit Griffballovou ligu. Wow, viděli jste jak zmizel? Tak jinak je vidět, že na konzolích u stříleček je úplně běžný, pokud si to nevypnete v nastavení, což samozřejmě můžete, pokud si věříte, tak funguje trošku auto-aim. Jak vidíte, není to úplně přesný, ale když máte zhruba na tom, tak jako na tom cíli hledí, nebo zaměřovač, tak po chvilku následuje. Ale můžete to vypnout, pokud vám to vadí, anebo pokud se chcete cítit jako pak master. Masters of Masters. Ta brokovnice je neuvěřitelně silná, jako to je... Až bude někdy žebříček nejsilnějších brokovnic ve hrách, tak jako brokovnice s Halo musí být na nějakým hodně dobrým umístění, protože tam mi přijde tak strašně brutální. Oh, dobrý, ale teď mi takže mě sejmula přátelská palba, než spíš než nepřátelská, ale to je celkem za to jedno. Tak. Dva. Dobrý, tak to nikdo nezabil, OK. Tak.
Naštěstí o život arbitra se příliš strachovat nemusíme, ten je nesmrtelný. Hezky jsme na něm přelepili granát. Ten granát s těma ostama je strašně dobrý. S ním je to strašně baví. Tak získali jsme checkpoint. Takže když umřeme, tak... Co ty tady tancuješ? Tyjo, teď mi se mi zdálo, že jsme mu normálně přehodili... Dobrý by bylo, kdyby to v single playeru počítalo asistence úplně stejně jako v multiáku, takže čistě teoreticky, kdyby to dopadlo takhle, že by arbitr zabil toho, komu jsme sundali brnění my, nebo někoho, koho jsme trošku načali, že bychom za to dostali nějaký body asistence, to by bylo taky fajn, ne? Bohužel, takhle to nefunguje. Tak, uděláme přepad z boku. Damn you. Tyjo, teď to zní úplně jak Arnold, tyjo. Sebevražda. Buď sebevražda, nebo ho zabil jeho vlastní šéf. Nedivím se, jako. Surprise, surprise! Líbí se mi tvoje zbraň. Tak, arbitre. Já jsem udělal přepad z boku, ty můžeš udělat přepad ze předu, ze zadu, ze stran. Hezky do ksichtu. Your face, god damn it! Jak to odrazil? Lol, vtipálek. To je další jeden z těch jejich mástrů. Granát. Hezky do hlavičky. Ha, ha, ha. Tak. Vezmeme si BR-ko. A jdeme dál. Co nás chválnička? Veď mě dál, fotboma. Veď mě dál. Vždyť já tam, kde končíš. Chtěl bych dojít. Tak. Zapneme si výtah. Elevátor. Tak a přišli jsme o Op Center, což jsme se teď dosvěděli od Johnsona. Nepříjemná zpráva samozřejmě, ale nedá se asi nic moc momentálně dělat. A mám jeden náboj v brokovnici, což je takový pozitivní. Takový hezky pozitivní. Mít aspoň ten jeden náboj pro případ nouze nejvyšší. Tak já bych měl taky používat ty vedlejší schopnosti, akorát já si se jako na to zrovna u Halo 3 nikdy moc nezvyknu. Jako ten bubble shield, tenhle ten štít a tak dál. Když hrajete na vyšší obtížnost, jako na legendary a vejš, je to potřeba jako sůl, ale... Jinak jako nic moc teda. Tak tyhle ty šmejdi s těma batuškama lítacíma jsou naštěstí celkem jako slabý. Jejich brnění je o to slabší, co je manevrovatelnější, takže umějí sice lítat, ale... Nic moc jiného ani moc nesvedou. Občas ani to lítáním jako moc nejde, protože si mám přistanu přímo před obličejem. Na druhou stranu je ale ten jejich bagel sám o svý jako dost nebezpečný, protože kolikrát jsem viděl, že i ten blbej bagel vás dokáže zabít. Tak poslední náboj v brokovnici. Vidíte? Jako raketa. A už to měl namířený ke mně. No. Ale náboje do brokovnice. Tady jinak to hodně málo hráčů ví. Pokud chcete, tak tady je takový pěkný operační středisko, nebo řekl bych spíš letová kontrola. A tady si můžete nabrat opravdu celkem dost pěkný věcičky. Můžete si tady nabrat třeba regenerátor. A myslím, že tady je sniperka. Ne, jo, je tady. Tady BR-ko, ne sniperka. Tak můžete si tady vybrat i tohleto a tak dál. Tak, my jdeme pokračovat teda k operačnímu středisku, k našemu velitelství, který je, řekněme si to na rovinu, trošku hezčí, ale jenom o chvilku lepší než a hezčí než velitelství celozrné legie Lorda Rohlíka. Konec konců můžete se podívat na ten briefing, opravdu doporučuju. Všema deseti.
alespoň uvidíte vaše nejkrásnější velitelství v dějinách země koule. Tak mám jít horem nebo dolem? Vždycky je to to druhý. Tak, můžeme si pobrat nějaký náboje? Nemůžeme. Máme všechno. Máme všeho dost. Netrpíme nedostatkem nábojů, netrpíme nedostatkem ničeho, takže můžeme jít celkem v klidu. Tada, tada, tada. No. Pěkně se to tu klepe. Není liž pravda. Ale divím se, že jako kovedanti na tu základnu, jakože jí přišli a Cortana se nám ozývá, respektive řekl bych spíš její nedostatek se nám ozývá. Že kovenanti prostě si neřekli, kašlem na to, jako budeme letadla a zničíme všechny jednou provždy tím, že prostě vyhladíme, zasklíme. Jsou uprostřed lesa, tak ten by trošku chytnul, no. Další věc, na kterou si dávejte lidi bacha, tyhle kontejnery. Jako ty jsou, je jich všude strašně moc. Když do nich střelíte, tak to je, jako když do nich někdo střelí a jste blízko, tak to je prostě hned, jo. A zas tolik toho nevydrží. Naštěstí grantíci u toho, řekněme si to na rovinu, grantíci u čehokoliv jsou dost lamy. Tak tady máme rovnou nějaký pentakil, či co to je. Tak to znamená pro mě akorát to, že si můžu vzít tady tuhletu věc, která dokáže udělat takovýto štíto sběračský kouzlíčko. Tak a já myslím, že musím mít tudy, už jo. Protože tady, pokud si dobře pamatujete, tak tady jsme šli a tam nahoře byl ten chlapík s tím kladivem. To kladivo se bůh ví kam podělo. Tak, a teď tady bude další chlapík s kladivem, pokud se nepletu. Čus, chlape. Headshot. Není, nemá kladivo, má bazuku, což je ještě lepší. Použil regenerátor, což mě je sice moc sympatický, ale... Wow. To je dobrý. Uf. Teď nevím, jestli jsem na něj ten granát přilepil nebo ne. Tak, zapneme bombu a zdrháme. Zdrháme! Tento útěk není nepodobný tomu, co jsme zažili v Halo 2. Teda v Halo 1. Taky zdrháme před velkou bombou. Velkolepé oslavy příchodu Master Chiefa. Yeah! Jo, ale blikání světla je hodně nepříjemné. Kdybychom aspoň měli takových lidí jako v rámci ODST, to by bylo boží. Přičemž ODST se odehrává před událostma Master Chief Collection. Teda Halo 3, jak chápu, proč my nemáme takový vylepšení. Samozřejmě moudří vědí, že protože Master Chief byl pryč a objevili ho až uprostřed nějaký džungle, takže mu nestihli udělat upgrade zbroje, takže samozřejmě. Znalci pozadí herního příběhu. Jo, ta Cortana vypadá docela děsivě, když se to tak vezme. Halo, jak je to stealth hra, jak jsem ukazoval v minulém díle, tak teď je to i hororová hra. Five Nights with Cortana, ty. To by asi nebyla moc hororová hra, to by byla asi úplně jiný druhé hry. Čekaj, čekaj. Ale zase, vidíte to? Já jsem takový soudruh dobrodruh tohleto. Utíkejte přede mnou, jsem strašlivý rohlík. Opět klasika. Grantík a jeho nepředvídatelný hod granátem. 9 z 10 případů se netrefí. V tom jednom z 10 se trefí tak pitomně, že to máte přilepený na noze. A to je potom velká smůla. Ty, zase jsem se až skoro lekl. Až skoro lekl jsem se. Tak čau. Ty a dlouho jsme neměli žádnou slavičku. Tak. Připně.
Tak a já mám jít, pokud se nepletu tamhle do těch dveří, že? Teď já už jdu. Popou, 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 granát, chlapci. Ještě jeden, tu máš. Tady je to ovládání, tady. Tak, sjedeme výtahem, uslyšíme obrovskou ránu a tím dneska skončíme, protože zkrátka jednoduše skončila mise. Skončila mise, my jsme skončili s ní a zabralo nám to nějakých pěkných, solidních 25 minutek. Tak jo, mykneme se ještě na skóre, pomyšlovou nějakou tu sumarizaci, abychom si zjistili, jak moc se nám dařilo. Umřel jsem jen jednou, achievement, jako dobrý rohlík. Skóre 7215. Mít o chlapet lepší skóre, tak jsem měl i par, ale to vůbec nevadí. Tak jo, tak to bude ode mě pro dnešek všechno. Čekejte teda ještě v rámci tohoto týdne minimálně jeden další díl, protože jsem se rozhodl právě teďkon, že to udělám s tím více dílama týdně, protože opravdu je to potřeba, aby i neznalí příběhu byli uvedeni do nějakého toho zajímavého podhoubí Halo univerza. A hlavně to chci mít všechno tak nějak dokupy a nechci, abyste zase na Let's Play z Halo 5 čekali, já nevím, třeba i 2 měsíce, než bychom dokončili Halo 4. Tak, ale to už je ode mě pro dnešek opravdu všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection se uvidíme zase příští.